tě zdravím dalšího farlogu. Dneska jsme začali grat odchovnu. Už jsme de facto už pomaly všechno, už máme hotový na poli. Takže už je pohnojit a nějaký ty práce okolo. Máme letos dělat nějaký obnovy. Louky, co se týče luk, tak nějaký obnovy budeme dělat. Nějaké úpravy, tam dorovnání, aby tam nebyly někde nějaké díry, nerovnosti, tak to budeme taky srovnávat. Ať se v tom nemlátíme ten celý rok, ať se páš, proč se v tom potom mlátí, že jo. Při sečení, při nahrnování a při sbírání, že jo. Třeba dvakrát, třikrát za rok se také v tom mlátíš. Takže nějak tak to taky dáváme dokupy. I co bylo splavený, nějaká splavnina na loukách, tak to taky, to všechno vyhrabem a urovnáme, aby jsme to měli hezky uklidený na jaro, aby to se znovu rostlo. A co dál, no. Chtěl jsem se vás zeptat, jestli byste měli zájem spíš o takový paž. Nevím, jestli vás třeba baví to, že mám jeden vlog z jedné práce třeba. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli byste třeba chtěli nějaký mixy, když z něčeho víc, protože jsou třeba nějaký práce, který třeba nemá cenu dělat jeden fadlok, že jo. Nějaký úklidy nebo tak. Tak právě mi napište do komentářů, jestli byste uvítali třeba, já nevím, bylo by to třeba výdruhu práci v tom jednom fadlogu, nebo v tom videu, tak. Ale třeba by to video taky pak třeba vyšlo jednou za dva týdny, jo. Kdyby se tam toho třeba nahrabalo víc a víc by vám třeba to video i dalo. Než třeba koukat třeba 15 minut na to, jak tam zametám, že jo, to je takový nic moc. Tak mi určitě tohle napište do komentářů, jestli by vás to zajímalo, nebo jestli by vás vám to líbilo. Já to v plánu mám. Tak se s vámi chci dát takovým ujistit, jestli vás to bavilo třeba. Mám tady ještě nějaké otázky napsané, tak až mu naložím, tak si nějaký přečtem, jak vám je zodpovím. Vybral jsem z nějakých těch videí, předchozích videí jsem vybral nějaké otázky, tak vám je tady zodpovím. Jako už jsem to docela zanedbával, jsem nějak na to neměl ani čas, takže musím to snažit napravit. Bombardujete mě zprávama, že jestli bude to video z té údržby. Ano, bude, ale prostě asi až v té zimě. Teď já to vždycky přejdu, namažu to. Takže takový důkladnější třeba až v té zimě, aby to třeba u toho bylo to mytí, takže třeba po těch hnojích bych ty třeba natočil bych to třeba ne najednou, ale třeba navíckrát a dát to do jednoho videa. By vám to třeba dalo víc, než prostě jenom nějaký jednoduchý. Uvidíme, co se mi to podaří. Když to jsem si všiml, tak jak vydávám normální videa, co točím, tak tam dost lidí píše furt, že farlok je lepší a tohle mě nebere. Tak jsem se k tomu chtěl takhle vyjádřit, že mě nemá cenu to psát každému zvlášť. To je prostě, pokud tě to nezajímá, tak na to prostě nekoukej. No. Já vím, že někoho baví ty farlogy, někoho baví i ty normální videa, ale nevím, jestli to má smysl tam nějak takhle psát a že tohle jako, že to je nic moc a prostě jo, každý ty videí má svýho sledujícího a stejně já to nikomu nenutím, pokud třeba to chceš půjde, jak se podívej a nemá cenu tam rozvádět nějaký diskuze o tom, že tohle mě nebere, tohle mě nezajímá a takhle jo, takže prostě to nemá cenu. Já stejně na takovýhle komentáře většinou ani neodpovídám, protože prostě to nemá cenu. Jo. Kurva, jsem mu to teda naležel na hlavu.
tam bych to mohl srovnat. Trošku se to tady schrábnout. Bylo tam, co jsem si ještě všiml v těch dotazech, tak se mi ptali, co se týče strojů, co máme za stroje, tak největší tady máme 828 Fenda, potom tady máme 185 kupů navýšenou na 220, a potom už tady je 165 Holland, 120 nebo 115, to je tohleto, myslím, že 115, a pak 110, 100, a ještě vlastně ten nový Fend, co máme tady do krmáku. To je úzký, no. Ale člověk, tady sice je to taky úzký, ale člověk se to naučí. Já se nesmí úplně k tomu, tady jsou napaječky a na lizy tady jsou takový držáky, takže člověk se nesmí úplně k tomu, aby to neurval. A zatím se mi nestalo, že bych nějakou vzal, takže dobrý. Asi něco kolem 100 hektarů, tak z toho taky bude nějaký video, vám z toho udělám. A jak už jsem říkal, přes tu zimu se uvidí, jak to bude, co se bude dít. Páč myslím, že furt nějaký videa, co se týče jako nakládání, jak myslím, že vás to furt nebude zajímat. Jako jo, hodím tam třeba nějaký, když budu nějaký zestří, jak tam něco hodím, z nakládání nebo něco takhle. Ale aby to asi bylo nějaký celý video, nevím, jestli vás to bude zajímat. Nějaký brambory se ještě budou nakládat, škrobáky, takže to z toho ještě bych něco chtěl udělat. A uvidíme. Tak já se podívám na ty otázky, nějaký tady mám. Staromódní, a to napsaný na papíře. Takže třeba Pavel Kotrba se ptal, v jaký vesnici hospodaříte. Tak nehospodaříme jenom v jedný, máme to v pěti vesnicích máme pozemky, co se tak nějak kolem, ale středisko máme v Okroulice. No. Vlko R, jak náročné práce v zemědělství a zda chodí hodně unavený, nebo se to dá, tak většinou to je podle toho, co děláš. Jo. Co děláš a taky jak dlouho, třeba jezdili jsme taky od rána do půlnoci, nebo jsme jezdili ještě do rána, že pak už to je celkem náročný, no, ale ne vždy, jako záleží podle toho, co děláš a kolik hodin, no. Pak je základ se pořádně vyspat, aspoň trošku. Že, jakdy, no. Někdy jsi sedřený ze 8 hodin a někdy to je v pohodě, to jde o to, co děláš, no. Enderman 69SK. Akou kameru používáš? Díky moc. Tak na tohle na farlogy používám GoPro Hero 7 Black. I když občas teda trošku habruje, ale to nedělá to jenom mě. Ale myslím, že aktualizace už by to měli vylepšit. Ale neměnil bych. Asi bych nekupoval nic levnějšího. Asi už bych nešel do ničeho jiného než do GoPro. Koukal jsem si na to osmo, ale nějak mě to neoslovilo přímo, že bych jako nějak potom toužil to koupit. Přemýšlím ještě koupit jednu kameru, abyste vlastně tady třeba měli dva pohledy najednou, ale uvidí se, jak to všechno půjde, jak se to bude vyvíjet, až potřebuji ještě investovat do jiných věcí, takže se uvidí. Petr Předota se ptá, s tím si začínat, když jsem nastoupil do práce. Tak, já jsem začínal se Škodovkou na jámě šlapat. Páč právě byly GPSky a senáže. Pak jsem vlastně dostal toho Manitua, který ho tady máme. Pak jsem jezdil ze 7.7 a ze 70 jsem vozil vodu a odvážel od kombajnu s devítkou. A pak z Krystal s Fekálem. A
potom už vlastně přišlo nový Gizbo. Pak jsem už taky vlastně jezdil s Pumou, jsem pak začal občas jezdit. A s Holandem, kterým s tou 140 se s ním do tečka. Že postupně jsem se vypracoval k tomuhle, takže ne, že bych to měl asi ze dne na den, ale nějakým postupným vypracováním jsem se k tomu dostal. A Mozgopod 71, aké traktory máte na družstvu, jak to už se právě před chvilku řekl, ale to jsem řekl asi jenom ty největší, co dělají v rostliny. A pak samozřejmě máme na Crystal 120, 80, je tam nějaká 67, 69, už to už je jasně živočišná, 70, tady máme 50, tam je ještě 60, to je ještě 260 s předkem s čelákem. A to je na kamení. A co tam ještě? No, to už asi v podstatě všechno. De facto, možná jsem zapomněl nějakého Zetora, ale 270, 370, tam jsou myslím. A tady jsou akorát nějaké 40. Tady na Vodskovně, takže bez města živočišná je v Zetorech jenom vyloženě. Kromě krmáku. Chci otázat všechno tohle? Asi všechno, mám tady bordel, jako umluvá se a až to měl počiný agrom na stavbě, tak mi tady trošku měl bordel, no, svíčík. Ach, no, a co ještě dál? Mám tam hodně dotazů, hodně, některé dotazy se furt opakovaly, na některý jsem odpověděl v komentáři přímo. Ale říkám, jak vás něco bude zajímat, jak se ptejte, tady se tam na kolik dostáváš plat a to prostě to vám říkat nebudu, i nemůžu, takže to se nezlobte. Myslím, že když se zeptáte jiné na práci, jak vám řeknou, jaký plat byste mohl mít, jakou hodinovku, jakou hodinovou sazbu. Jsem rád, jestli to pošídej ve škole, že vám to aspoň něco teda dá, snad teda vám to něco dá. A jsem za to rád, no. Takže takhle. Už jede. Véna. Mu říkáme Véna. Taky tam je dopsal. Abych si zase 165, když mi to obsluha ani nepůjčí, tak proč ne, že jo. A tak on zase neumí se s manipulátorem, takže se prostě nemůžem, že jo, aby on šel nakládat a já bych šel vozit. Každý držíme svýho. Každý jezdí se svým, no. To vozí trošku dál, ale jezdí po hlavní, tak zase tím to utíká, aspoň jezdí dva. Včera teda odvážel s devítkou, a to se mi blbě nakládá, trošku jak má nízký sejtny a do těch návěsů to se mi nakládá parádně, to je paráda, parádní práce. Tak mi napište do komentářů, jestli u vás máte třeba hlubokou podestýlku, až mi to tady třeba díky dáme jednou za měsíc, někdy za dva. Jestli u vás máte, jestli máte nějaký hlubokou podestýlku, nebo jestli ho prostě vyhrnujete každý den. Kravišky. No jo, už to za chvilku bude vyhrnutý, vyhraný. Tak vám tady nastalo a bude. Tady na Vodkově se tady steleme řepkovou slámou, vyloženě jenom. A normální obilnou nebo věčnou a pšeničnou slámu. Steleme dole na kravině na teletníku a na bejkárně. Takhle rozdělený. A je zase jenom do jiným kravám by to asi mohlo pít. Je to píchal do vemen, že jo? Což je špatný. Ale když byla nouze, tak si jim hol dávala i ta řepková, no, když nebyla normální oblna.
boječná, pšeničná, tak bych neřekl něco blbě. Taky jsem četl v komentářích, jaký potřebuješ, jako skupinu řízení manipulátoru. Je začít tečko, není na to žádný vložený řidičák, maximálně budeš mít nějaké školení. Takže jako řidičák prostě tečko, jiný řidičák tomu nepotřebuješ. Dále, v Holandu jsou jiné záclonky, takže pro ty, kteří to sralo, vyloženě poštvalo, tak už mám zprávu, že už tam jsou jiný malý, makový malý, takže možná je tam ani nebude pozdrav v tom videu, že tam jsou. Jak vám potěšující zprávu pro vás. Padalo po hlavní, tam by nebyli asi lidi rádi, kdyby jim padal hnoj na auta a po silnice vypadal. To asi ne. Byla tam je otázka, jaký manipulátor zastáváš. No. Kdybych měl možnost, tak bych zkusil toho Manitua, toho novýho, páč, to je prostě už dělo. A myslím si možná, že by to bylo lepší i než tohle Gizmo. Váží to, i tenhle manipulátor má mouchy. Samozřejmě každý manipulátor má nějaký mouchy, každý má něco, co ten jiný nemá, nějakou třeba drobnost, vychytávku. Ale myslím si, že ty Manitui, ten Manitu, myslím, že by to že už to jsou pěkné mašinky. A mi se líbí ta prostorná kabina, je to prostornější než v tomhle Gizmu. Mají to dost prostornější, takže tam můžeš dát třeba i ledničku dozadu, což je úplně bomba věc, jako si myslím. Jako mít ledničku, manipulátor, paráda prostě. Takže jako jo, není tady furt kde skovat třeba pití, máš to tady vepředu, na voufukách, aby ti na to foukal studený vzduch. Jako jo, máš to krásně vychlazený, ale není to na to dělaný. No. Že takovou ledničku mít v manipulátoru, prostě bomba věc. Jo, jak na svačinu, tak prostě na to pití, je to prostě paráda. Mně by se to líbilo. Tak. Prostě za mě paráda, to bylo top úplně. Už to je pak dlouhý takový, no? Už pak jedeš dlouho, daleko, jak už jsi tam vzádu až. Jsi daleko, no. Je to naložený. A takhle furt okolo, no. A to budu čekat, než přijedu. Máme vykráno. Ještě dojedeme schodit nějaký balíky. Pro živočišnou. A pro dnešek to už je notový konečně, takže paráda. Ještě vlastně chvilku pojedeme vozit hlínu, která byla splavená z polí, tak ji asi dáme zpátky. Počkej, já se tak tady vyjdu potom.
největší oslavičku. Tak dneska bude dobrý pátek. Tak bude. Do finále. Tady jsme měli jako sklad takového bordelu všem možného, kamení a hlína a hlínu z kamení, takový, tak se to už postupně třídí, jak se tady postupně už čistí. Tady jsme nevezli nějaký panely. Tady máme jímku z kravína, už je skoro plná. Máme vlastně dva stohy, jeden je tenhle ten tady a druhý je tam nahoře. Ach jo, louky jsou posečený. Ještě se chtěl zeptat, jestli třeba poslední seče, jestli normálně sečete rotačku, normálně dáváte senáš, nebo to, jestli to děláte mulčovačem. Třeba někdy jsou ty porosty tak malý, že to asi vlastně nevyplatí. No. Šánu dozadu až, tak to jsme tady. Taková hra s balíkama tohle. Jo, mít ten větší výsuv, abych to krásně vždycky sundal. Vždycky to je takhle, jelikož to máme na to rozdružovač, jakože vůz rozdružovače, bych tak nazval. Tak se do toho ten balík naloží a rozfrézuje to do postýlek a do chodby a tak. Když si jenom přijedou, vezmu si jeden balík a jedou. Tak. Jak jsem říkal předtím, řepkovou slámu máme hodkovně a normální ječnou a pšeničnou máme tady dole na kravíně, a na teletníku a na vejkárně. Kusce. Takhle rozdělí, že vůbec žádnou slámu netratíme. Všechno de facto zpracujeme buď do balíku, nebo do na volno. Žádný drcení, no. Ale zase do ty půdy vrátíme zase v podobě hnoje, že jo, takže po něco sám furt vrací, někdy třeba jenom prostě to rozdrděj a napodmítají to a nebo ani to neseberou slámu a nedají tam prostě nic, jo. Jsou takový podniky, prostě, jo. My tu bioplynovou stanici nemáme, takže tenkrát jim jsme chtěli, ale zamítlo se to, takže možná dobře. No ne, to ví. Budeme hnojit asi kolem 100 hektarů, takže pšenice a nějaký mák, takže to možná bude víc, těch 120 možná, 130, nějak cirka tak, no. Kolik jim tady dáme? To asi dvě řady jim tady asi vyhodíme. Tady mají na chvilku zase něco. Tak kdo z vás jede na agritechniku? A bohužel asi nejedu. Tady samotnýmu se mi tam nechce teda. Takže tam asi letos nepojedu. Počkám se na těch agro.
druhý stoh máme tamhle, jak je to přikrytý, takže 90% z toho stohu je přikrytýho a zbytek vlastně ne. No. Máme kukuřici, máme ještě dva kukuřice a tamhle sláma. A je na volno. Tady jestli budou i jakože vlogy nebo videa z jiných mašin, jestli z Fenda nebo z Case. O, z Fenda z největší pravděpodobností určitě ne, protože to já jsem obsluhoval ty mašiny a má ten obsluhu. Jistě určitě ne. Z Pumy možná, když třeba nebude kolega moc, nebo když bude nemocný nebo tak. Ale jinak ve smyslu bude furt tyhle ty mašiny. No. Někdy třeba budu natočit, když mi to kámoši třeba pošli, jak bych mohl něco natočit. Jak se, jak jezdím a tak. A uvidíme, no. Napište do komentářů, kolik lidí tady je, co jezdí s manipulátorem. Nebo s čelení nakládačem, ať nevědí diskriminace, že je to i zadupávání čelení nakládače. A třeba po případě, co máte za traktor s čelení nakládače, nebo co máte za manipulátor, mi třeba napište. Třeba bych se podíval, co kde máte vy, třeba co máte jiného, tak. Rád si přečtu, co kde máte za techniku. A ještě mi do komentářů napište, jaký traktor je podle vás nejlepší a proč. Jakože díky kterým vlastnostem a tak. Ale všichni víme, že Zetor je nejlepší, že jo, prostě. Není lepší značky než Zetor, prostě česká kvalita, víte jak. Prostě Zetor, česká kvalita. Není lepší, protože to je z Česka, to je to kvalitní. Bývalo. To jsem ještě nebyl na světě, že to bývalo ještě. Zase nebude mokro, no, bych to musel dávat na beton, aby nám to nerozrajtovali. To jestli teď koupím kameru do toho dovnitř, dozadu, když couvu, takže to rameno vůbec nevidím. A kdybyste věděli o nějaký kameře, o couvací kameře s displejem nějakým, tak mi klidně můžete taky něco poslat. Máme něco vytipovaného, ale uvidíme. No. Tady ty balíky je špatně, ale to je souvenku. A ono je teprve listopad, no, už to je chvilku. Jsi tak dlouho nejsi. V průnu minule jsem někde jel, nevím, kde jsem to jel. A včera moje balíky slámy na poli. A
půl listopad a mají jsou balíky na poli úplně v pohodě. No, tak někdy, že se ho na to nemají čas, nebo nemají důvod to prostě vozit dovnitř. No. To je vysílačka tady. Takhle. Co aspoň na týden, na dva. Celkem to ubývá, no, ty balíky. Tak letos snad už to vyjde, oni byli ale na úzele slámu. Jsme jim vydrželi jen tak. A ještě pak vlastně máme balíky skovaný v jedné hale. Takže většinou používáme třeba na letaletník, nebo no, taky krává, myslím, to dávají přímo do postýlek. Někdy, no. Na krmení se kousek dává sláma, myslím, taky. Seno máme taky má volno. Pár koulí tam je balíkovaných, myslím, dělá jen na oka balíky. Ale vím, že většina, co vidím, tak většinou dělají balíky jako do balíku, tak se no, do balíku. On tady je bordel. Měl kolega na stavbě jeden den a dělal mi tady bordel. Budeme skoro mít. Tohle video by to nebylo nejspíš všechno. Já doufám, že se vám tenhle farok líbil. Pokud máte nějaké dotazy nebo nějakou připomínku, tak mi to napište do komentářů. Pokud se ti líbilo, dej like. Ještě sdílet, budu rád. A u dalšího faroku čau.